Přátelé, dobrý večer. Ono je 17.36, takže ještě dobré odpoledne. 3.1.2024 v mý realitě a rozhodl jsem se znova pokračovat ve hře Last Train Home. Mám toho rozjetýho teďka paralelně víc. Offline si hraju pěkně Zaklínače 3, dohrávám. Na kanál hraju demo Gothica 1 remasteru. No a jedu pak tady tohletoto. Last Train Home. V posledním videu jsme se rozloučili v misi, kde jsme měli zachránit jakéhosi kněze, tedy popa. No a mě od té doby lehce lepí u prdele. Očekávám, že budu hodně nadávat, protože to je časově omezené. Teďka mám 3 minuty, je to mise, kde bylo doporučeno 10 vojáků. Jako úplně nevím, co od toho čekat. Bojím se, že u toho budu hodně jako zuřit, no. Ale tak uvidíme. Třeba tam je někdo, kdo se baví na druhé straně toho YouTube tím, když já tady začnu paštěkovat, vztekat se, nadávat a zuřit. Tak. Vím, že mi uběhly asi 3 nebo 4 sekundy, než mi došlo, co se vůbec děje. Otázka teď je, že když rozběhnu se s těma 10 mýma odborníkama tady, jsem říkal, že jsem si vzal kulometčíky, že ho chtělo by to asi víc střelců, ale těch střelců taky tolik nemám a vím, že tam budu muset lovit v rybníku a sekat v lese, co já vím. Takže jsem je držel zpátky, protože zrovna ti střelci moji mají ty perky nebo skilly na to lovení nebo na to zbírání. Podívám se. Přesně tak. Ale prohlídnem to takhle. Už jdu. 2,50, jo. Když myslíte. Podívám se, nepřítel. Co se děje? Mám lehký podezření, že tady se mnou bude nějak vyjebáno. To si myslím, že to podezření je naprosto dokrytelný. Prověřím pozici. A jdu tam. Ale kromě medičky běžte jako ano, všichni. Ano, pane. Medička je v cajku. A mám taky podezření, že mě tady jako budou lehce. Jedna, dva, tři, čtyři. Rozkazy? Zaujímám pozici. Ano. Počkej. Ano. Jdu tam. Vaše rozkazy, pane? Hledám kryt. Pane? Zaujímám pozici. Ty, stoj! Připravený. Do prdele. Tuto půjde. Rozumím. Počúvam, to je lepšia možnosť. Že tady sú v plným krytu, že jo. Já to věděl. Ach jo, takže přijdou tam zprava. Takže bude lepší, když ty kulometčíky schovám za ten kamen. A musím je tam schovat rychle. Oni přijdou teda v ten moment, kdy já to začnu obsazovat. To jsem jako čekal. Ale nečekal jsem, že přijdou teda zprava. Samozřejmě mě škrábě jinak vystrčil hlavu. Tak. Ano. Vidím mě, priateľa. Rozumím. Už jdu. Není čas ztrácet čas, jak se zdá. Jsem na cestě. Vaše rozkazy. Idem na pozíciu. Kryjem se. Nepriateľ. Tak, a tady máme. Hm.
Jo, tam je kolik míst? 1, 2, hodně, 1, 2, 3, 4, 5, já potřebuji kolik? Co se děje? 1, 2, no. Ano? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ještě se mi tam vleze 7, koho nemám označenýho. Tohle, když myslíte. Rozkazy! Ty můžeš tady, ty budeš mobilní. Rozkladám. Co se děje? Rozkládám. Ano. Mením pozíciu. Nepřítel, kto zde? Tuto to půjde. Vrak! Stoj! Dobrý. Tady se nedostanu zadem. Tady jedině. Mám 2 minuty, jo? Přesně tak. Připravený, jasná věc. Vyrážam. Kolik se jich tam vejde? 4. Tak by to chtělo nejlepší. Rozkazy už jdu! Dem. Tak, chce to tichý režim. Co se děje? Vy 3, 1, 2, 3. Ano? Připraven, pane. Co se děje? Proč to nejde? 1, vaše rozkazy, pane, 3. Moudrá volba. To je blbý. Tady na ně půjde vidět. Poplašnej systém, tady nikde žádnej nevidím. Ale kam bych se tady mohl schovat, aby oni na mě... Takhle jedině. Poslouchám. Hledám kryt. Ano? Rozumím. Jsem na cestě. Už jdu. To chce granát. Rozkazy? Já to zkusím bez granátu. Abych ušetřil. Zaujímám pozici. Připraven? Hledám kryt. Co se děje? Když myslíte? Počuvám. Vaše rozkazy, pane. Zaujímám pozíciu. Rozkladám. Tady to půjde. Rozkazy? Ano. Už je bolu. Ano? Dobrá. Pojďme si promluvit Dvorně. S tím knězem. Tam byla chyba, že vystřelil on dřív, ale dali jsme to, nikdo není zraněný, jo. Vlastně já jsem, že oddělal ten tichej pohyb a on vystřelil, tihleti se schovali akorát mimo, no kdybych to neposunul, ty víc doprava, ta jedno. Udělal jsem to, zvládlo se to. Tak, tady jsou šulíni. A ti pokračuju tady. Ano, počúvám. Já si na ně počkám. Nepriateľ. Tady pes, tyhle ty taky vyřeším. Ano? Dále. Ah!
Dobrý. Aha. A ještě teda vaše rozkazy to nejde. Ano, pane. Pane, mením pozíciu. Ještě teda vyřeším tady ty lety, když mám ty kulometčíky pěkně takhle po sebou. Rozumím. Tuto půjde. Ano? Tuto půjde. Počuvám. Stoj na městě! Rozkazy? Pane? Ano. Vaše rozkazy? Jasná věc. Aha. Jako zaujímám pozíciu. Já to věděl, že se to nějak skurví. To jim ještě musím dát rozkazy. Přímo, kdo má na koho střílet. Ten důstojník je přesný. Jako. Začalo chvíli vystačit hlavu skrytu a bylo to v prdeli. A není to tak hrozný. Ten časový limit jsme zvládli rychle. Jste. Mm-hmm. Vidím nepriateľa. Ano. V pořádku. Zaujímám pozici. Takhle. Tady to půjde. Mm-hmm. Pane, rozkladám. Vaše rozkazy, pane. Ano? Postarám se o to. Aha. Zatiaľ asi dobré. Krása. Pane? Když to tak vidíte, to je vždycky. Vážitek. Přesně tak. Připravený. Tak. Teď ještě než s ním pokecám, ano, protože Bůh ví, co se pak stane, jo? Třeba nebude čas, nebo já nevím. Tak dobře, to tady poberem. Respektive prohlídnem, jestli tady něco rozumím. Je. Samozřejmě, že tady něco je. A teď je to moje. To by šlo. Našla jsem klíč. Vidím nepřítele. Prdele. Už jdu. Já, utíkej. A vy pojďte naproti. Co se děje? Já to věděl. Kam je natáhnem? Rozkazy? Když myslíte. Aha. Rozkazy? Ano, pane. Dobíhají jin, nebo ne? Čekám. Rozkládám. Připravený. Tuto půjde. Jsem připravena. Už jdu. No, je to píči, vole. On to neměl dávat, aby se zakopávali.
Ano? Jdu do krytu. Čekám. Není moc jako super tady. Co se děje? Vaše rozkazy, pane. Připravený. Zaujímám pozíciu. Rozumím. Jdu tam. Ano! Počúvam. Ano? Můžem to... Tuto půjde. Nemůžem to dát za nás ten příkaz. Rozkládám. Rozkazy? Hledám kryt. My to zvládneme nějak. Už jdu. A teď je to moje. To by šlo. Našla jsem klíč. Už jdu. A postarám se o to. Vidím nepřítele. Hledám kryt. Ano, pane. Se zaujímám pozici. Myslím si, že jdete. Rozkazy. Sperhodias. Poslouchám. Poslouchám, pane. Samozřejmě. Vaše rozkazy, pane. Pane. Rozkazy? Ano. Pane? To nejde. Rozumím. Jsem na cestě. Rozkazy? Co se děje? Takže nemůžu tady přehazovat, no, já jsem nic dělat. Podívám se. Jdu tam. Prověřím pozici. Ano. Zaujímám pozici. Přesně tak. Podíváme se, co je uvnitř. Seberu všechno, co najdu. Ano. Podívám se, když myslíte. Ano. Našla jsem klíč. Podívám se, pane. Prověřím pozici. Jako by se stalo. Přesně tak. Podívám se. Když myslíte? Ano. Už jdu. Jdu tam. Hledám kryt. Přesně tak. Zima blízko. Co se děje? No jo. Zaujímám pozici. Jako by se stalo. Tak, oba dva klíče jsem jako našel, zdá se. Rozumím. Podíváme se, co je uvnitř. Jdu tam. To zvládnu. Jsem na... Přesně tak. Jako by se stalo. Ano. Seberu všechno, co najdu. Přesně tak.
Postarám se o to. A mě do toho nechtělo zase, říkám na dlouho mise a to, a teď mi zase začalo... To nejde. Rozskákat mezi... Last Trainu. A ještě nemám tady už ten klíče. Skákat mezi Last Trainu. Už jdu. Nechtěl říct, skákat mezi Last Train Home a Witcherem 3 a Gothicem Remasterem. Zaujímám pozici. Rozumím. Jdu tam. Podívám se. Kdyby někde mohla být příležitost propast, není moc. Poslouch, moudrá volba. Rozumím. Vezmeme rychlo nožku. Tak já to vypáčím. Postarám se o to, pane. Tak já to vypáčím. Tam až do. Ano. Jako by se stalo. Prověřím pozici. Připravenější už nebudu. To nejde. Rozumím. Poslouchám, jako by se stalo. Rozkazy. Našla jsem klíč. Okay. Ano, pan, jako by se stalo. Dle rozkazu. Už jdu. Samozřejmě. A tohle, já musím dát malej střih teď, vy neuvidíte téměř nic. Tak přátelé, já jsem zpátky, jede to jede. Tak pokračujeme tady ve šmykání. Tady nic není. Hledám kryt. Taky nechtěl úplně. Snad to bude stát za to. Samozřejmě, tak já to vypáčím. Dle rozkazu. Dobrý. Zbytek pořešíme pak. Tohle jsem luxoval. Teď s ním jdem teda pokecat. Ano, pane. Druhý sebrali kus svatého kříže a hrozí, že nás zabijí, pokud se nezřekneme své víry. Můžete se slitovat a přinést tu relikvii z jejich tábora za kostelem? Je to symbol naší víry a naděje, že se osvobodíme od toho komunistického moru. Samozřejmě. Tohle nevím, co je, ale budíš. Když myslíte? Už jdu. Jdu do krytu. Co se děje? Rozumím. Vidí
vidím nepřítele! Ale. Prověřím pozici! Podívám se. Poslouchám, pane. Poslouchám? Ano, pane. Jsou tři, to bychom mohli zvládnout. Jim dát obyčejný knockout. Dle rozkazu. Ano, pane. Co je to bylo? Ale. Samozřejmě. Rozkazy? Podívám se. Nikoho, nikoho. Rozumím. Nebude hledám kryt. Už jdu. Připravenější už nebudu. Dle rozkazu. Udělám to rychle. Vaše rozkazy? Ano, pane. Připraven? Já jste to slyšel. Poslouchám, pane. Hurá! Co se děje? Ano? Zaměřuju. Hlavně tiché. Pravenější už nebudu. To je v prdeli. Já jsem si to v hlavě říkal, že bych to možná měl sundat tím střelcem, aby oni měli hnedka nabitý ty bajonety, že on by se proti němu rozběh a dal by ho bajonetem krásně. Ale tak co už. Nedopadly mi lepší plány, tohle to bylo hodně na divočáka. Jsem na cestě. Vidím nepřítele! Kdo je zde? Pokažiš. Ano. Tak ještě jednou, když jsme mu rozhodili skript takhle krásně. Pas 28, výborně, ještě nejsme ani v půlce. Hledám kryt. Přesně tak. Podívám se. Co se děje? Už jdu. Rozumím. Už jdu. Co se děje? Hlavně tiše. Ano, pane. Hezky opatrně. Připraven? Ano. Za republiku! Výborně. Žádné další už nevidím. Jsem na cestě. Tak. Rozkazy. Jdu tam. To se mi podařilo velmi dobře. Mohl to dopadnout na poprvé, fakt mě to napadlo, říkám, nechám si jedno v rezervě, říkám, ne, to neuslyším. Rozumím. A ono jo. Rozumím. Ano. Rozumím. Ano. Už jdu. Tak, kde jsou bratia s kulometama? Počuvám. Rozumím. Ano. Jsem na cestě. Rozumím. Vaše rozkazy, pane?
Připravený. Co už jdu? Rozumím. Našla jsem klíč. Morně. Když myslíte? Podívám se. Pane? Jakoby se stalo. Prověřím pozici. Přesně tak. Podívám se. Ano. Prověřím pozici. Jakoby se stalo. No, rozumím. Ano. Jsem na cestě. Co se děje? Rozumím. Už jdu. Podívám se. Hledám kryt. Prověřím pozici. Jdu do krytu. Připraven, jdu tam. Rozumím. Podívám se. Jako by se stalo. Ano, prověřím pozici. Marita, nic není. Ano. No, kdo jde se? Připravenější už nebudu. Někde něco je, já to nevidím. Dle rozkazu. Ano. No. Už jdu. Poslouchám, pane. Rozumím. Běžte se schovat tady do obilí. Rozumím. Přiběhni za nima. Tady máme granátníky z druhé strany, kdyby náhodou, OK. Můžeš se přestat plížit, přítel, jsi tam rychleji. Ano, jsem na cestě. Podívám se. Jako by se stalo. Přesně tak. Podívám se. Ano. Prověřím pozici. Pane, podívám se. Jdu tam. Je, tady se to zdá v pohodě. Už jdu. Zaujímám pozici. Prověřím pozici. Jako by se stalo. Podívám se. Nepřítel. Ajajajajajaj. To nejde. Rozumím. Už jdu. Nepřítel. Rozumím. Udělám to rychle. Jsem na cestě. Dobrý. Vidím nepřítele! Vás. Co jsi tam? Ano. Tak. Už jdu. Sklapne. Rozumím. Čekám na... Ano, pane. Ano, pane.
Ty vole, tady jsou psi, granátník. Přijď sem na cestě. Co se děje? Ano, ano, pane. Hledám kryt. To je lepší možnost. Ano. Nepřítel. To je lepší možnost. Ano. Dobrý. Už jdu. Ne, ten pes mě ucítil sranej. Čekám na rozkazy. Starám se o to. Hned tam budu. Se tady potkávají. Já tam nevím a mě to deptá. Připraven? Podívám se, nepřítel. Tak, tady jsou 1, 2, 3. Tady chodí spolu. Do určité míry. Vidle mají vidle. Zde. Hážu granát! Dobrý. To by bylo. Asi. Připraven? Teď. Kulometčíky. Vaše rozkazy, pane. Tady. Hele, počkej. Ano. A rozumím. Připraven? Už jdu. Stoj na městě! Teď mě napadlo. Čekej. Dal mě to jako jeden granát, jo? To mě trošku mrzí. To byla dobrá akce, ale to plánovaná, ale dobrá. Já se tam nedostanu, že jo? Rozkazy? Podívám se. Vidím nepřítele. No, to je bez šance. Nic, načtu ten správný save. Prostě mě to stálo jeden granát, nedá se nic dělat. Že? Teď jsem to měl uložený. Aha, mě radši spadla celá hra, jo. OK. Tak jo, tak si to spustíme takhle, když tak tu akci zopakujeme, no. To je takový, když člověk chce moc, tak nemývá nic, no.
Ale tak vidíte jedno zase, jak se ta hra spouští. Snad. Jo. Dobrý. Fakt, že jo, ono se to neuložilo. Čekám na rozkazy. Už jdu. Vidím nepřítele. Smatrýtě! Hned! No, já už jsem to měl hotový, tak se tady tím budu dokonce videa asi trápit, jak se zdá. Teď jsem to uložil. Nechápu. Tak je to můj poslední save. No, nepřítel! Já se o to postarám. Vidím nepřítele. Luče, pojď ti klianuť. To je lepší možnost. Ano. Podívám se. Vidím nepřítele. Posun, hned tam budu. Ano, pane. Rozkazy. Jsem na cestě. Nepřítel. Já by pak čekám klialsa. Na rozkazy. Da čort s ním. Půjde on až sem. Hážu granát! No, jasný. Ach jo, už to bylo hotový. Místo toho tady budu šaškovat ještě, no. Nepřítele. Ano. Ona se tam neukládá. Já se o to postarám. Nepřítel. Ale dám kryt. To je tady. Co se děje? Podívám se. Vidím nepřítele. Čekaj, jdu do krytu. Hážu granát! Co? Krása. Tak. Ano? Rozumím. Nepřítel. Ano. Ty vole, ne! To ne. To byla tak krásná akce. Wow. Ach jo. A zachránil jsem ten kulomet, že jo? Ten nebyl obsazený. To mě vysírá tohle. Proč se to neuložilo?
jsme to krásně čistě mohl mi dohrát. Teď se tady s tím takovým způsobem trápit. Počkej. Poslouchám dle rozkazu, nepřítel. Samozřejmě. Hezky opatrně. Ano, pane. Poslouchám. Musí klapnout pena v piko vteřině, ty vole. Zde. Hážu granát! Připravenější už nebudu. Za republiku! Postarám se o to, pane. Útočím. Špatný. Tam mě ucítí ten zasraný pes. Ach jo. Teď se nechápu, jak se to ukládá nebo neukládá, nebo prostě si to musí vydržet 5 vteřin po tom saveu, aby se to uložilo. Připraven, pane. Nepřítel. Hážu granát! Já praverju. Ty stoj! Stoj! Já tak vidím, nepřítele! Prací. Ano, ano. Už jdu. Tohle je v prdeli. Tohle je úplně v prdeli, přátelé. Mně nutno pospat. Poměry poslouchám. Menší vodky, bolše kofi. Nepřítele! Granát! Husný. Husný. Připraven, pane. Dostal jsem achievement. 7 nepřátel, 1 granátem. No, takže dostalo 2 granáty, dobrý. Postarám se o to. Ano, pane. Takže přepíšu 5x ten safety, jo. Rozumím. Nebude to čekat. Žádné ano, další pane, už nevidím. Jasný, jo. Připraven? Ano. Jdu do kryt, jako by se stalo. Tak já to vypáčím. Postarám se o to, pane. Samozřejmě. Ano? Prověřím pozici. Jako by se stalo. Podívám se. Přesně tak. Ano, prověřím pozici. Pohotově zareagoval granátem. Čas je 49. Pane, podívám se. Ano. Přesně prověřím tak. Prověřím pozici. Tak asi vážím všechno, přátelé. Ano! Vypadá dost bytelně, aby udržel tíhu našich hříchů. Ano. Uf. Ta akce s tím klometem by byla hezčí, kdyby to vyšlo, no, ale bohužel. Co se děje? Nebo on to nese. Aha. A za toho achievementu mám radost. 25% hráčů odemknul. OK. Zále mě ještě jak brzo. Vidím nepřítele! Hledám kryt! Já jsem si ještě říkal, proč je tak pomalu, ty vole. Zaujímám pozici! Hej,
Ty! Ataku! Stoj! Bratři! Když myslíte... Tady akorát vyplácá munici. Protože on je v plném krytu, že? Jsem si říkal, jestli jako, proč je tak pomalu, že kdybych to... Fakt mi to běželo v hlavě, kdybych to chtěl jako vyfouknout ten kříž jim pod nosem. Ale tohle jako je hnus. Tyhle ty prostě, jak to mám říct, tyhle ty lekačky skoro. To mi nelíbilo. Ano? Když myslíte... To nic nebylo, že jo? Prověřím pozici! Zase se to neuložilo. Hledám prostě, kryt! To zvládnu. Vypadá dost bytelně, aby udržel tíhu našich hříchů. Zaujímám pozici! Tak, pojď. Ano. Připraven, pane. Jdu do krytu. Čekám na rozkazy. Už jdu. Rozumím. Vidím nepřítele. Hej! Stoj! Vaše rozkazy, pane? Za republiku! Poslouch samozřejmě! Dále, vole! Babci, schovejte se, schovejte se. Dle rozkazu. Hledám kryt. Vypadá to, že jsme v suchu. Co sednu tam? Už naslyš, jak odsaz běž. Uj. Už jdu. Ty granáty jako nic moc, jo? Co to rozumím. Mršťujou. Jsem na cestě. A, to je na to totiž. Postarám se o to. Ten kříž. Naše svatá relikvie se nám vrátila. Ale rudí se chystají zničit naše poutní místo. Chtějí z nás udělat exemplární příklad jako varování pro všechny věřící. Musíte ochránit naši sýpku, starostův dům a především kostel. Blíží se útok. To by byl strašně fajn ten kulomet, že? Tak to bude asi navíckrát, přátelé. Tak jo, já to tady ukončím, protože tady to bude napínavý, to za 5 minut určitě nestihnem. A já hlavně musím vědět, že jo, odkud jdou, no, a kam. Tak jo, přátelé, 55 minut to bude. Já se tímhletím rozloučím a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.